Tak, dobrý den, dámy. Omlouvám se za malé zpoždění, měli jsme trochu technické komplikace, ale jsme tady. Vítám vás po delší době ve skupině Podnikatelské přešlapy a vítám taky u rozhovoru lektorku pohybových aktivit Evu Čavoj. Dobrý den, Evo. Dobrý den, zdravím všechny i ženy, Dobrý co se na den. mě nebo se budou dívat. Cesta Evy Čavoj. To je prostě, to se tak nějak jako táhlo, co ji znám, tak se pořád odhodlávala nějak k tomu pokročit, k tomu dalšímu stupínku. A právě o tom se dneska budeme bavit, o takovém tom strachu víc zkoušet, víc testovat a pustit se víc do toho rizika. Možná to třeba brzdí rodina nebo děti. Takže já dám slovo rovnou Evě, aby nám řekla, co bylo vlastně ten její hlavní podnikatelský přešlap? Proč zrovna to přešlapování na mysli, takovej ten strach se pustit do víc věcí nebo do toho zkoušení? Co ji vlastně brzdilo? No, hlavně je zajímavé, jak já to můžu vnímat teď třeba s tím 5letým odstupem, nebo první dceru mám 6 let a moje směřování se v rámci těch dvou mateřských jako změnilo na ty maminky s dětma. A teď, když to vidím zpětně, tak asi všechno má svůj čas, ale vždycky si říkám, že jsem mu mladšímu já bych poradila několik věcí, tak doufám, že se k tomu dostanem. Ale ten přešlap můj je spojený s tím, že já jsem měla nejenom strach, ale já jsem měla i jakoby moc informací a zbytečně. A když člověk sleduje hodně lidí a hodně konceptů a snaží se jako z každého něco, tak vlastně ve výsledku neudělá nic. A ono to jde předělat i na práci u stolu, u počítače za lekcema, když prostě rozpracuju 150 věcí a já jsem spíš takový ten starter a jako nebaví mě ty konzistentnost mi nejde, dotahovač nejsem moc, takže já jsem prostě takový ten jako vzdušný starter a odvážný skokan, ale člověk může mít 1000 nápadů a pokud ani jeden nedotáhnete do konce, tak pak se stane to, že pak přešlapujete na tom místě, jako třeba mně se to stalo těch 5 let v podstatě. Takže to je asi takové jako hodně informací na moji už tak si myslím přehlcenou hlavu, že jsem taková houba, nasávám hodně. Že A jste taky měl velký jako pocit, že strach. čím víc toho budete vědět, tím líp vám to třeba podnikání půjde, že to No já prostě. mám pocit, že podvědomě jsem hledala pořád jako ten impuls, jako že teď to jako bude a teď to jako bude. A přitom jsem se vědomě, spíš podvědomě vlastně zahlcovala. Jo, takže já sama jsem člověk jako milionu nápadů a sny. Nemám problém jako snít různě a hlavně mě to napadá, jako ty příležitosti mi chodí, takže to je náročné. Třeba pak říkat ne, ale A je tak to hlavně taky. i vybrat asi tu nejdůležitější činnost je i těžké. No Prostě jakoby já mám pocit, že všechno stojí a padá na tom, že člověk může mít víc věcí, ale ono to musí mít fokus. A já, kdybych měla 5 věcí a řekla si každý den, teď jako hypoteticky, každý den se věnuju jednomu projektu, tak je to OK, ale když jste na místě a kolem vás to lítá jak kolem prostě slunce planety a teď jako střílíte a je to náročné i mentálně. A když se k tomu přidá ten strach jako, že budu trapná a jako testovat to. Prostě tak zkusím, nefunguje, dobrý, jdu dál, ale já jsem, zajímavá věc byla, že jsem zjistila, že jsem se sama sebe hodnotila podle toho, kolik jsem měla lidí, jak jsem naplnila nebo nenaplnila kurz, tak jsem hodnotila samu sebe, jak jsem dobrá, jako. Což vlastně s tím vůbec nesouvisí a tím pádem si myslím, že tam je potom ten strach, že jsem neuměla oddělit úplně tu práci a přitom to je jenom práce, jako, no tak jsem na mateřské, asi můžu hrát v podstatě, můžu mi říkat, tak ne, můžeš zkoušet něco, ale i přesto to propojení s tou osobní rovinou jsem nedokázala jakoby překonat nebo odstranit. No. A co vám teda pomohlo? Co vám vlastně po těch 5 letech nějak jako tak řeklo už dost, už prostě se do toho obuju, už se toho nebudu bát a prostě už jste dala nějak víc tomu tu linku, kterou máte prostě postupovat, aby to No. někam vedlo, aby se to dotáhla vlastně do toho konce nebo do toho dalšího, do té další fáze. Pomohlo tomu několik věcí. Jedna věc je, že jsem si se rozhodla investovat do sebe, ale zase, já i když mi bylo řečeno spousta strategií už jako nějakých
z kroky a to, tak jsem se stejně jako tam někde zaškobrtla před tím, před tou ani ne cílovou rovinkou, možná někde za startem. Potom mi pomohlo, že už asi 5 let pracujeme s naším učitelem, pracujeme s, prostě s mentálními programy a s energií a vlastně s programy, které nás stavují, ale je to taková jako pomalá, dlouhá cesta. Ale až třeba teď, poslední rok, dva, vidím jakoby velké výsledky a teď si myslím, že tenhle rok bych to jakoby mohla přejít. Takže investice do sebe, potom nějaká práce v podstatě, ať už skupinová nebo individuální s nějakým, my říkáme učitel, protože on není úplně mentor jako podnikatel, v mém případě teda. No a potom třetí, že jsem nějakým, prostě nějakou náhodou v uvozovkách došla k tomu, že jsem měla koučovací sezení zdarma. A já, když jsem vnímala, že z toho těžím 3 měsíce, a to jsme neřešili podnikání, tak jsem si říkala, tak jsem prostě vzala nějaké ty peníze, a není to málo peněz, přece jenom ti koučové jedna na jednoho jako něco stojí, ale to mi přišlo, že mě nejvíc posunulo. Protože ona řeší se mnou moji situaci a ona mě vrací prostě jako do těch kolejí, kdy teda z tisíce věcí, ne, musíš si udělat ten manuál na to, jo. A tak teď takže takový ten individuální přístup. A jak byste tam zmínili, že to je klíč, jako když bych teď měla vzít nějakou investici na začátku podnikání, tak bych si řekla, aha, stačí mi to třeba na měsíc, nebo na 2, nebo na 3, ale šla bych, kdo se mnou půjde, protože pokud je někdo podobný střelec a chaotik a takový jako 1000 věcí, tak to, že v dnešní době je přehlcený trh i tady online a tam online a ta to dělá takhle a to dělá tak, tak je to teda past obrovská. Já jsem teda začínala, já sice přešlapuju 5 let, ale s infopodnikáním, to snad první mail, to se vždycky tomu směju, to je z roku 2012. Když jsem oslovila nějakou, to bylo úplně na začátku, ještě David Kirš a tak, bylo fakt úplně na začátku. Takže já to jako sleduju a teď jako čím víc jsem to sledovala, tak tím jsem byla zahlcenější a neuměla jsem, i kdybych to přijímala, to je v pořádku, ale já jsem se, neuměla jsem, teď se to učím, ty informace dávat dál. Co se mi nehodí dát pryč, co se mi hodí zpracovat. Jo a tohle, takže to se teď učím. Filtrovat, zkrátka filtrovat důležité zprávy. Vyhodit na později, vyhodit k ničemu, dobrý, ten mi nesedí, odhlásit odběr, ale prostě to se teď učím, vlastně z toho velkého trichtýře to zkusit pro sebe vlastně stáhnout. Takže a ten mentoring jako takový je skvělá věc, no. Vy jste i vlastně dlouhou dobu byla v úspěšná odpočaté. Rok jsem byla a 5 let jsem se odhodlávala. Ano, jsem ano, tak ano, jako... No. Ale i ten rok, vím, že jsme tam vlastně odstraňovali určité brzdy, zvláště v takové té, v tom začátku taková ta vůbec to vytvoření vlastně té, tu poptávku, ale pak hlavně vytvoření té nabídky. To vám vlastně dalo co? Jako, stavila jste si tu nabídku, jakoby... No, já jsem si sestavila nabídku, ale vlastně stejně jsem s tím otálela, protože pořád jsem nebyla schopna si z toho vytáhnout prostě tu jednu věc. Já jsem zjistila, že jsem prostě celou tu dobu, místo abych pracovala krok po kroku od začátku a třeba za ten rok udělala kus práce, tak já jsem pořád jakoby viděla něco v dáli. Ještě jsem jako to tam jako měla nedostižné, že bych to jako chtěla, ale unikala mi jako taková ta mravenčí práce, jo. A zjistila jsem, což i díky úspěšné odpočaté, protože tam jsou fakt jako, tam je know-how, ty videa, ty cally, jo, to všechno, ale zjistila jsem, že i když já dostanu přesnou strategii, tak prostě tady nevyjde hlídání, tady prostě udělám něco jiného místo toho. Takže jsem zjistila, že to potom vázne na nějakých třeba mých dovednostech. A je to tak, že fakt teďkom je potřeba asi se zaměřit ještě víc udělat klapky na oči, zrušit všechno, co nepotřebuju a jít svojí cestou, protože přeci jenom to narazila jsem i na porovnávání. Jo. To je jako takové téma, které ono vlastně jsem porovnávala neporovnatelné a to je taky past. Vy vlastně máte prostě, kdo už pracuje 5 let a pracuje třeba konzistentně a je systematik.
To jako vůbec, jo. Ale přesto jsem to dělala, nebo přesto to moje hlava dělala. Vy vlastně vedete projekt Mama Move. Co teďka vlastně nabízíte, nebo co byste doporučila, že nám i v rámci toho pohybu, co je potřeba, třeba co byste doporučila, aby ženy prostě byly takové jako spokojené a aby byly ženy duševně, spokojené, fyzicky, ale i duševně. Aby byly ženy spokojené, teda bereme maminky, tak je potřeba si na sebe udělat čas. A to, co si nenaplánuju, tak na to mi nevyjde čas. Jo, to jsou i ty paralely v tom podnikání. Takže ať už babičky, nebo tatínek, nebo kamarádky, prostě vytvořit nějaký prostor. A díky tomu, že mě chybělo, já jsem vždycky, všechny aktivity byly jako, že já jsem doprovod dítěte. Ale mě chybělo to, že se někdo věnuje té mámě, protože ta máma tam teda záda úplně prostě bolavé. A teď jsem viděla, že tam málo energie, to náročné s těma dětma. Mnohdy. Takže jsem vlastně takovým, začala jsem takovým motem pozornost mámě, respekt potřebám dítěte. To znamená, že ty děti byly s náma, viděli nás, aha, máma si jako teďkom cvičí, takže za začátku dali prostor třeba jenom 5 minut, ale potom, jak ty děti spolu rostly, že tak oni si jako potom vzájemně interaktovali, takže to šlo. No a teďkom nově jsem za to hrozně šťastná, protože asi to má tak být, sice to trvalo dlouho, ale teď se mi to tak nějak stabilizuje, že já tím, jak jsem houba a nasávám hodně, tak já jsem vždycky měla tendenci je to všechno naučit a všechno předat, ale zjednodušuju a zjednodušuju. Jo, aby vlastně... Aby se taky nezahltila naopak, ne? No, aby no, se vlastně no, protože a hlavně pracuju na tom, aby já pracuji hodně rukama, já prostě jsem schopna to tělo bez jejich přičinění, bez jejich jakoby vůle nasměrovat, ale tam je potřeba s tím trochu pracovat třeba doma, abych já měla každou tu lekci, méně práce a vlastně s pomocí, nebo já to tělo potom přehodím s pomocí jejich trénování nebo cvičení nebo vůbec vědomého vnímání sebe sama a toho pohybu třeba v té každodennosti. Tam není řečeno, že musí ten člověk lehat nebo ta žena lehat na karimatku, ale já potom měním pohybové stereotypy. Jak zvedá dítě, jak funguje, jak se sehne k dítěti, jak prostě zvedá hračky, cokoliv, jak dává sedačku do auta. A další věc, na kterou se hodně zaměřuju, tak jsou dechové techniky. A díky právě té vědomé práci, vědomé pozornosti, dechovým technikám a toho vnímání skrz tělo, skrz to fyzické tělo, tak odemykáme prostě energetické zdroje a to ta žena potřebuje, abych já mohla fungovat na více rodinách, na více rovinách, na partnerka, mamka, i sama pro sebe, nějaká seberealizace, nemusí to být teda podnikání, ale nějaká fakt malá realizace je fajn, to živí takovou tu ženskou duši, jo, že když ano. Prostě, protože to mateřství nás zahltí úplně na 1000%, že? Takže ale tam je dobré si tam najít tu chvilku, tak jsem zjistila, že když mám energii, tak mám vše, protože stihnu prostě se věnovat partnerovi, být spokojená a tak. A když ne, tak je to náročné. Hlavně, když pak jsou nějaké probdělé, no, nemocné. Takže se hodně zaměřuju prostě na to, že má tu mámu uvolním, aby vlastně vůbec to, co s ní budu dělat, aby to mělo efekt. Jinak ona může cvičit, jak... No jasně, jinak je takové... A nemá to vůbec efekt, takže u mě na lekcích se zhruba 50% jako vlastně uvolňuje ta žena mentálně, aby vlastně zjistila, že teda jo, v klidu teď nemusím. A potom teprve do toho dáváme dech, tím pádem ona si umí kontrolovat množství energie a postupně já do těch jejich těl vkládám to, že oni přes den si vzpomenu na to, aha, jak stojím, nebo aha, teď bych se mohla nadechnout. Ale předtím je to nenapadne. Já už to mám třeba jako návyk, takže já už vím, čím si můžu pomoct. Mě taky bolí tady záda, tady přeci jenom ty náročné situace tam jsou, to není tak, že jsem v zenu a že tak umím. Ale umím si pomoct těma technikami. A jaký teda kurz teďka byste, jakou máte novinku, nebo co teďka vlastně... Mám novinku, je to taková covidová novinka, jsem si říkala, nebudu brát prostě dlouhé kurzy, nějaké třeba 3měsíční, takže máme to udělané s holkama tak, že třeba jsou to jako 4 lekce a oni si můžou zhodnotit, jestli se jim to líbí, jestli nebyli celý měsíc nemocné a tak, takže je to i větší volnost si myslím pro ně. A já to mám udělané tak, že mám 8 lekcí, to znamená dva takové kurzy, to je jakoby jeden běh, takový 2měsíční.
A mám každou lekci zaměřenou na jednu oblast. První je dech, druhá je vzpřímený stoj a sed, třetí je pánevní dno. A takhle to jde až po ty složitější pohybové vzory, kdy ona se naučí používat zadek a stehna místo zad, třeba při zvedání. Takže šetří záda, posiluje zadek, takže ono je to potom, že se třeba cítí i lépe, protože vidí, že ta postava se může formovat a nemusí zase lehat na tu podložku nebo chodit jako do fitka. A je to fyzicky nebo online? Je to zatím fyzicky, ale chystám se to právě překlopit do online a to z jednoho prostého důvodu, protože já už jsem tu myšlenku měla kdysi, ale to bych nebyla já, bych tam jako někde něco nepřešlapovala na místě. Ale říkala jsem si, že prostě já mám totiž, já pracuji rukama a já jsem schopna to tělo jednak zdiagnostikovat podle toho, jak se hýbe. Ano. A jednak umím prostě ho někde různě nastimulovat, aby to tam naskočilo. A pokud ta žena to trénuje, tak potom vlastně se přepisuje v mozku ten pohybový vzor. A proto mám i malé skupinky. A říkala jsem si, že to udělám tak, že vytvořím na základě těch 8 lekcí online kurz, prvně minikurs, abych vlastně ženy, které ke mně budou chtít a kterým prostě vyhovuje moje energie a ten princip takového toho aktivního životního stylu, protože ono to není jenom pohyb, to je aktivita prostě ve vztazích, ve stravě, ano. Přemýšlím, co jím, jak se hýbu, jak přemýšlím, s kým se bavím, ono to je takový jako komplex, tak si budou moct vlastně, jako já si je tak předpřipravím. Oni zjistí, jestli jim sedím, já je trošku jakoby už navedu, co mají vnímat, jak vůbec, protože jako někdy fakt ty maminky vůbec nejsou spojené s tím tělem. Jako aby je napadlo za den, že jako aha, mám prostě ramena, tady mě bolí záda, špatně se mi dýchá, to jako vůbec, pořád jenom tady uvařím polívku, tady děti, toto. Jako je to náročné a ta žena většinou se odsune na skoro předposlední kolej a vůbec, já fakt řeším, že ty maminky mají takovou největší výzvu vůbec udělat si ten čas pro sebe. I kdyby to bylo 5 minut denně nebo 10, ale já když si to jako neřeknu jako prioritu, tak mě to prostě nenapadne. Jo? Ještě mi řekněte na závěr, v jakém městě teda máte, aby můžete pozvat. Pocházím z Třince, zvu všechny, ale ráda bych to pak rozšířila, pokud se mi tady ten koncept tou mravenčí prací osvědčí, tak bych to chtěla minimálně nabídnout tady v okolních městech, Havířov, Frýdek a tak. A můj sen, moje vize je přes ten online se s těma ženama propojit a potom bych třeba mohla vyjíždět i nějaké workshopy do zahraničních měst. Tak to je taková moje vize, protože já tak, mám ráda učení, mám ráda práci takhle fyzicky, takže to zní krásně. Já doufám, že vám to vyjde. Držím moc, moc já pěstí. Já sama sobě taky držím palce. Dámy, vy nám tady taky klidně napište tady potom pod video, co vás třeba brzdí, co by, jestli taky jste zahlcené těmi všemi informacemi, které vlastně i z toho podnikatelského prostředí se sypou. A dejte nám tady vědět, já vás ještě tak zvu i do úspěšného odpočaté, zvu vás, když se podívejte i na stránku brzdyvpodnikání.cz. A já vám, Evo, moc děkuju, ať se daří. Já děkuju za příležitost. A s ostatními dámami bude další rozhovor, ne příští týden, ale přes příští, takže já se budu těšit u dalšího podnikatelského přešlapu. Přeji vám všem krásný den. Naschledanou. Děkuji.